Nikdo, co tu sleduješ? Já. Vole! Jo, takhle. Jasně, chápu. Chat, kdo to je? Míša! Jo, to je Míša, ty vole. Míšo, nejseš to ty? Míšo, našel jsem tvojí podobiznu, dívej, má taky blondětý vlasy. Můžete to přestat, ty vičáci? Pak, vole, se mi Míška furt barví na něco jinýho. Herdin v Bloodborne. Hovno. Ta podoba, děláš si prdel. To je hustý. POV si stážista ve společnosti Twitch Interactive a právě se navrhl, aby další ban dostal Vojta a nikoli Pája. Co? Vole? Jsi upad? Lidi se vypnou vole hned po tom, co se Herdin rozloučí. Já, který si počkám na úplný konec jen kvůli songu. To je krásný, no. In nomine Patris et Filii Spiritu Sancti. Satané. Do prdele. You on this place in the name of the Lord, I command you to go back where came from. Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust, so be the will of God. Kurva. You on this place in the name of the Lord, I command you to go back where you came from. Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust, so be the will of God. OK, dobře, no. Když napíšeš Pavlovi, že ti nevadí, že chodí pozdě. Finally pure simpium. Pavel po tom, co vyhodil pojistky v Třebíči, aby nemusel chodit na stream čas. Vyhodil jsem prostě elektriku v celém městě, odjebal jsem prostě centrální energetický spoj, abych nemusel přijít na stream včas. Real aktivita, moc vyslal, zlatá je ta aktivní. Fanda 14, čas na stream v procentech, 200% i v offline chatu. Nugget 168%, 168% jako jeho výška. Stříhal jsem pro tebe video ze záznamu, jak jste hráli fake Phasmophobii, tak budu rád za reakci, jak se sestří bude líbit. Slejte malá. Okej, kámo, zásadní problém, a to je ten, že to nemá alespoň 8 minut. Nemůžeš dělat videa na YouTube a mít jenom 4 minuty. To je úplně k ničemu, z toho pak nemáš prachy, a když to nemáš prachy, tak je zbytečný se s tím srát. Protože ho někdo zve. Nevím, protože to je creepy. Holy shit, okej, mám machine gun. Já nic. Co to kurva je? Dělej vole, nadzvedni tu sukni, ty jen... Co kurva bylo? Co to je? Melichare, svít na Pavla, svít na svít mi, jo? Nice, dobře. Pavle, 3, 2, 1, akce. To je ono, ty víš jak na ně. Kámo, tady you want this place infra. In the name of the Lord! I command you to go back where you came from! Hello, yo hablo español. Hej, on je tady přede mnou, duch! Přede mnou, duch! Nevidím. Kuň! Tady je duch, před tebou, kurva! Kuň, ty demente, však to je kuň! Ukaž? Fak tam je! Je tam duch! Kde jsou baterky? Kde jsou baterky? Ty svíňo! I tady nejsou baterky? Moment, já tady zkoumám elektromagnetické pole. Máš tu zbraň, Pavle? No mám, ale Pepa už vystřílel, debil. Co to kurva je? Přijde mi, že by to mohlo být lepší, protože tam byly lepší momenty, jinak edit je dobrý. Líbí se mi ty prostřihy. Akorát prostě vybírat věci, které jsou vtipný. Jo? Tím editem to vylepšit. Nestal se dělat vtipný z věcí, které vtipný nejsou. What the fuck? Pavel potom, co nafejkuje kolonu na dálnici, aby nemusel chodit čas na stream. Jasně, jo. Lidi, ty vole, já jsem mohl jet prostě cestou hodinu a půl, abych stream stihl včas, ale kvůli tomu, že jsem nechtěl přijít pozdě, tak jsem najel na tu D1, abych byl půl hodiny v koloně. Dva muži přepadli ženu v Budějovici, jeden chytil pod krkem a druhý na to. Druhý na to reagoval. Já jsem gay, jsem teplý, já jsem... Jak to říct? Že prostě... Jsem teplý, jsem teplý, já jsem gay, jsem teplý.
Jsem teplý. To je skvělý. To je dobrý, no, to je Force and Community materiál tohle. Prvej song, tyjo. Docela dobrý outro level. Chlebík. Pěkný pozadíčko. Nugget na náště. Stanu do bifáku, udělám kukun, vidím das legendární ledový troll. Jako je trochu podobnej, no. Jako je trochu podobná Amy. Že jo? Same picture. Ne, prosím, ne. Buben dělá bum bum, buben dělá bum bum, bum bum bum, buben dělá bum. Pavel, budeme posílat start streamu, zítra se začíná v 18.40. Also Pavel a neb konec intra, heading stay 22 minut. Excuse me, what the fuck? Hele, stane se. Soused Krkovička, Řezdík, Kupec a Sedlák v jedné osobě. Pamatujete si Řezdíka Krkovičku? Tohle je on nyní, cítíte se staří? Čího do huby jsem slyšel bez rukou, kapa. OK. Což je? Filo, pošli Nuggetovi e-mail, fajn, vyhráváš, proč ne, vyhráváš, jsi frajer, dostal jsi to do huby buby, gratuluju. Kvalitní streamer je rovno Herdin, pravo, fetka, která mlátí holky, degeneráti. Tak jako lidi, kteří prostě sledují ho dlouhodobě a fandí mu, tak prostě nad tím člověkem nezlomí hůl jen tak, jo, vždycky budou doufat, že to bylo nějak jinak, už jenom kvůli tomu, že prostě už tam utopili tolik času a ty si nechceš prostě uznat, že si ztratil čas sledováním někoho, kdo je úplnej čurák, ty vole. Rast pasti na blbečky 1. Tak, vítejte u dalšího dílu našeho seriálu Pasti na blbečky. V dnešním dílu si ukážeme, jak si efektivně zabezpečit vaše místnost truhlama před blbečky a grífry. Takže co budeme potřebovat? Je to krumpáč, redstone torch, nášlapný čudlík, láva, truhly, stony, písty, železné dveře a ještě budeme potřebovat redstone. A few minutes later. Nerejdi sem nový plso. Tak a náš blbeček je chycen. Já to přesně budu. Mamka přijde do pokoje, co vidím já? Co vidím mamka? Prděle. Jsem teplé. Já jsem děl. Jsem děl. Jsem teplé.